rozhodla jsem se točit i Roblox. Jsem na brachovém serveru, takže kdyby tam byla noc, tak se nedivte, ale já budu dělat 4, prostě den. Takže jdu vám ukázat, jak bude vypadat naše rodina celá. Teďka mám prostě svůj skin, jak já vypadám. Takhle vypadá mamka. Pardon, já se koukám na něco. Takhle vypadá starší ségra. A tady máme malinkou ségru. A tatínek tam nebude, protože se jakože maminka s ním rozešla, takže taká nemají tatínka. Tak můžeme začít. Mami, už jsem doma. Mami, kde jsi? To je jedno, já radši zamču. Tak já pojedu do... Segra, jsi to aspoň ty? Jo, jsem tu. A kde jsi? Jsem Segra, jsem tady nahoře. Aha. A nevíš, kde je mamka? No to nevím, mě totiž ona tetě mamka řekla, ať mě vyzvedne ze školky a ať vyzvedne ani Karolínku. A Karolínka už je doma. No, vidím, že aj ty. No jo, já taky jsem doma. Až jo, vydržíš tu sama? No, asi ne. Tak já zavolám babičce. A tě pohlídá. Dobře. Ach jo, ta ségra. Jdu nahoru. Tak. Jdu zavolat babičce. Trr. Ano. Babi, to jsem já, tvoje vnučka starší. Asi mě nemáš uloženou. Mohla by si pohlídat moji ségru? Proč? No, právě já nevím, kde je mamka. Mamka je v kavárně s nějakým chlapem. Aha, takže ona nám nic neřekla a je v kavárně s nějakým chlapem? Jo. Ach jo. A nevíš, v kolik se vrátí? Říkala nějak o 4:30 by se měla vrátit. Dobře. Tak zatím ahoj, babi, tak nemusíš jezdit. Ježišmarja, já jdu dolů. Ségra, babička nepřijede a mamka prý nějak v cukrárně s nějakým chlapem. Co? Pojedem tam taky, no právě chci šmírovat. Vím, že by se to dělat nemělo. Ok, tak já jdu dolů. Hej, já půjdu na sklizavku a sklouznu se tam. Jak špalám. Ségra, už seš? Já už jdu. Tak se nesklouznu. Ují. Jdu nahoru. Teda jsem u auta. Dobře. Už běžím. Tak tady. Skočím. Jo, už sedím.
Tak jedeme a omlouvám se, že jsem na bráchovém serveru, jak jsem říkala. Sakra, hlavně musíme být potichu. Tady nějak se budeme dělat, jakož to auto není naše. Tak, já asi už musím jít. Budeme když tak zítra na jiný rande, jo? Tak ahoj. Není to auto náhodou naše? To je jedno. Ups. Musíme spěchat domů. Tak. Budeme se dívat na telku. Já jsem třeba lišku. Domů. Je, ahoj. Ahoj, ty koukáš na telku? Jo, koukám. Pardon, hraju to na jednom mobilu. Aha, tady já jdu uvařovat večeře. Tak. Uděláme na večeře třeba pár kilo rohlíku nebo taky hotdogy. Tady sedím já, tady sedí Amálka a tady sedí Kristýnka. Holky, už je večeře. Já už jsem si svoji večeři snědla. Já taky. Já taky snědla. Jo, já už běžím. Už jsem to snědla, mami. Ano. Tak jdeme spinkat. No, já spím nahoře. Další ráno. Snídaně už jsme měli, prostě večer si v zuby. Ježišmarja. Lepnu, tak. To vám. Teďkom půjdu do školy. Za chvilku. Takže si jdeme ještě něco na telce. No, ještě nějaká. Jdem se koukat. Ach jo. Proč to trvá tak dlouho? Romantické snídaně. Jo, mám to naplánovaný na snídaně. Tak, dobrý, světýlka jsou připravené. Já půjdu v 6 hodin, vyjdu z baráku. Společně budeme sedět. Asi ne. Lensko. Jejte. Ne. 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 Ne.
Autoshop mě nechci. Tak. Tohle. Já. Chci zahrát basket, když tam se graní. Mara. Říča. Jaj. No do prkínka, ale tady. Dnes backboard. Ne, máme dneska basket, však jsem v tom nejlepší ze třídy. A teď to dám. Sakry. No konečně. A teď to musím dát. Backbar. A bude to. No konečně. Já už půjdu nahoru, protože mám už do školy. Vezmu si batoh. Kde je tam aktovka? Tady. Vlastně tam není má aktovka. Ten pracovní batoh. Počkej, co zase beru za batoh, ten. Ach jo. Počkejte, já si to najdu. Však, mám to. Vlastně počkej, já se tohle to můj batoh s výletním. A jdu. A jdu. Tak, my si bereme vždycky učebnice a batoh si dáváme tam. Tak. První matika. Zavřím si vedle mýho kraše. Dobrý den, děti. Dobrý den, paní učitelko. Posaďte se. Teďkom si spočítáme nějaký příklad. Třeba 39 děleno třemi. Kde nám to půjde vypočítat? Já. Dobře, no dobře, matika není tak hrozná. Jejda. A je to 13. Správně. A teďkom nám
Kristýnka, napíšu nějaký příklad. Mm. Šest plus 100. To je easy. To vím, dělejte, že to píše někde ne. Je to 106. Jejde, pardon, napsal jsem to blbě. Nejde to napsat. A teďka vymyslí Adam. Jo, je to Beautiful můj crush. 97 plus 67. On je pak vážný někdy. Ach jo. No. Je tam něco lehkého, Adame, to jsme se už ani neučili. Takže no, tak 45 plus 67. Jejde. Napsal jsem to obě. Plus 67. Tak. To jsme se snad tak naučili, ale víme. Musíme kolik to všechny. Ano. Dobře, tak si to počítáme. Yes, dělák. My se tady nepřevlíkáme, jo? Utěkáme. Kroše, mám míč. Střílím na bránku. Sakra. Beru ho, mám ho. Jsem kapitánka. Yes, máme gól, mám. Teda, koš. Yes, máme to. A poslední zbývají nám ještě 3 body, aby jsme měli. Yes. Ne, co se mi zaběrlo být? Hej, mám ho. Nevadí. Mám. Yes, ještě poslední, prosím. Yes, máme to. Ne. Beru. Mám to. Vyhrává tým od Kristýn. To mám. Jdeme dolů. Tak. A příště bude další díl.